Black Angels. Nazdar, my jsme naváčili Panther za Trokovice. A tohle je čtvrtfinále LiveSport Superligy Penalty Shot Battle. Jdeme na to. Tak našeho soupeře známe ze vzájemné série předkola playoff tenhle rok, takže vytipovaný hráče máme, jsme dopředu věděli, kdo za ně pojede, takže jsme se koukli na pár videí. Čekám hodně technického soupeře, šikovného na hokejce, který bude improvizovat. Určitě to bude těžký souboj s Gilmanem. Je hodně rychlej, mrštnej, takže asi žádný rychlý kličky. Uvidíme, jednoduchá střelba. Od tohto mini zápasu s Black Angels očekáváme, že to bude vyrovnaný souboj a hlavně ty prvé najazdy budou klíčové k tomu, aby ta série nějak rozhodla prospěch jednoho nebo druhého. Goma a Black Angels sami zase neznám úplně jako z této osobnej stretávky, protože náš domácí zápas proti ním jsme hráli na najazdy a sami zase nechytali. Takže vůbec nevím, co mám čekat a uvidíme, kdo bude lepší z nás dvoch. Přejdeme k losu. Domácí Black Angels si vybírají pana nebo orel? Pana. Tak vybíráte. Prvně pojedete nebo chytáte? První chytáme. Dobrá, první pojedou od Trokovice, pojedeme 5 sérií, potom náhlá smrt. Jdeme na to. Dobře. Já jsem měl trošku štěstí, protože tam asi ve dvou nájezdech byl prostor kolem mě, co soupeř netrefil. Naopak Kuba to trefil výborně, takže v tomhle tom si myslím, že já v bráně jsem měl trošku štěstí. První nájezd jsem dost přemýšlel, nakonec jsem to moc nevymyslel a trefil jsem golmana do ruky. Druhý nájezd, to jsem si trošku zadribloval a pak už jsem to uklidil do prázdný. A třetí, klasika, natáhnutí a na forehand pod výkon.